Ahoj, zdravím tě u dalšího videa na kanálu kartičkárna.cz. Dnes si společně otevřeme novinku, která k nám doputovala z Německa. To je Deutscher Meister 2023 box k oslavě získání titulu Bayer Leverkusen. A tento box paradoxně neudělal někdo z velkých výrobců, ale udělala to firma Ultimate Drops, která získala pro tuhletu událost speciální licenci od Bayeru. A my se na to podíváme. Ultimate Drops bych srovnal, je to sice novější společnost, a ačkoliv jsme neviděli ty karty zatím, tak bych to přirovnal velikostí třeba k Legendary Cards. Jsou to high-endové karty, spíš na kvalitu než kvantitu, ale jak vypadají, se podíváme společně. Co nás v boxu čeká? 4 balíčky po 4 kartách. Samozřejmě můžeme tam mít karty Adama Hloška, Matěje Kováře a Patrika Šika. Kompletní checklist najdete u nás v produktové kartě. A co se týče plnění, tak v každém boxu je garantovaná paralelka, limitka a v každém druhém boxu v průměru to měl být podpis nebo memoška. Jdeme se na to podívat. Mělo by to teda odpovídat cenově i kvalitou nějakému kolektor boxu, kterým jsem to otevřel správně. Takže, tak, balení zatím úplně nevychytali, nicméně jsou tady dekoje a balíčky jsou takhle. Tohle to můžeme zpátky zavřít. Tak to je pár z druhé strany. By the way, když jsme u toho Leverkusenu, tak prohráli s Lipskem, přišli o svoji neporazitelnost v německé lize. Prohráli teďka v pondělí 3-2 doma s Lipskem. Takže obhájce titulu pojede zase od nuly. Nebo ne, nicméně, jsme tady kartičkami, jsme tady kvůli. Je pěkně nízký. Se mi to podaří otevřít. Už. Samozřejmě karty jsem sám neviděl, takže to bude pro mě. Amin Adli, první karta. History Makers. Tak. Karty vypadají zajímavě. Designově trošku bych to srovnal podle tohle a la mramoru k Forever. Tak, strůjce, jeden ze strůjců titulu. Xabi Alonso. Jsou pěkný materiálem. Bych skoro řekl, že český karty umí udělat hezký. Tak, Jeremy Frimpong. Overtime Heroes. Moc pěkná karta. A Odilon Kosounu. Stejný Overtime Heroes. OK. Protože je to malá firmička. Pierre Hinkape. History Makers, ta asi bude v každém balíčku. A pozor, tady máme nějakou paralelku. Robert Andreich. A co je tady? A tady máme moment, kdy Šaka po slavě gólu simuloval natažený sval. Tak tohle to je Nick Moments. A Overtime Heroes, Jonathan Tah. Tapsoba, Overtime, další. Další gol. Myslím, že tady tahle série hodně bude připomínat to, že Leverkusen byl v minulé sezóně schopen dávat goly v nastavení, včetně Patrika Šika.
defining moments. Většinu zápasů prohrával a pak to otočil. Overtime Heroes, Paralka, Josip Stanišić a Ezequiel Palacios. No a teďka teda jsme tady měli mít něco lepšího a bylo by dobrý, když teda děláme otvíračku v Čechách, bych řekl i první, aby jsme tady měli nějakého Čecha a je to tady Overtime Heroes, Adam Hložek. Tak, tady je Florian Wirtz. Nathan Tella. A Granit Xhaka. No, tak já myslím, že pro fanoušky a pozor, já jsem si říkal, takže tady ta Goldka Overtime Heroes, Andrej, je limit 3 z 10. Tady to jsem přehlíd, aby bylo plnění, takže máme 10, jak vidíte, já jsem to přešel úplně jakoby nic a už bych bitej, protože něčí bystré oko si toho určitě všimlo. Takže 3 z 10, to je fajn za mě, mohl tam být Zložek Šik nebo Matěj Kovář, ale aspoň některé tyhle ty jména a karty vyzběrou na vás. Každopádně, jednoho Adama Hloška máme, škoda, že už je v Hoffenheimu, respektive pro něj asi dobře, ale z pohledu těchto těch aktuálností, těchto těch karet, má 20-letý Adam, budeme mu fandit a budeme čekat na jeho karty, samozřejmě v Hoffenheimu. Aktuálně to je pro dnešek všechno a budu moc díky za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Pokud nás sledujete a nemáte ještě odběr, zkuste. Nikdo o to jsem neprosil, ale teď mě to tak napadlo, aby to video nebylo tak krátký. Každopádně moc díky a budu se těšit u dalšího videa. Zatím ahoj.